Bale. To p***i, já nemám náboje na to. What the fuck, Takže všichni vás vítám u dalšího videa a dneska se podíváme na limitovaný event Shadowfall, který je ve hře Apex Legends. Jak můžete vidět, je to takový halloweenský event i s tím, jak je to stylizovaný. Jdeme na to a já vám to vysvětlím za letu. Oh, I like to feel your shadow. Asi si na tohle vezmu něco rychlého, takže Octane možná, Pathfinder, možná pak zkusím Octane. Dobrá, já jdu rovnou asi dolů. Když to asi není moc dobrý nápad, jelikož já momentálně nejsem moc rozehraný, protože ty Apexy jsme fakt nehráli moc poslední dobou. A to je hra, co musíte jako se sebou zlepšovat, no. Já jsem pak zase přešel na PUBG zpátky a přestali jsme tohle pařit, no. A teď to moc nemám, takže zdrhám odsaď do hajzlu. O co v tom modu jde teda? Nahoře vpravo vidíte, kolik je legend, je tu 34 hráčů. A když někdo umře, tak se změní v shadow, prostě ve stín, jo. Je to něco na styl zombíku. Takže když chcípnu, tak se změním v zombíka, který dává snad jeden hit za 75, nebo nějak to vycházelo, nějak to vycházelo, že na dva hity zabije prostě hráče, jo. Takže ne, že se sypete s jinýma legendama, ale ještě na vás skáčou zombie, který vás dají na dva hity. Jinak zombík má nějakých 25 HP, takže to není zas tak hroznýho smahnout, ale taky to není prdel, když jich na vás běží tuna. Už je vidět, že několik těch stínů je. No, tak s tebe jsem udělal stínka, vole, teď. Trick or treat, I prefer treat. Dík. Potřebuju rychlý zbraně, no. Jo, tohle to je superovej upgrade na ty zbraně, že na jednotlivky to teď bere dva náboje, ale dává to obří damage, ty vole. Dává to snad 30 na hit. To ještě někdo žije, koukám. Že teď momentálně 20 legend a 5 stínů, ty vole. No a jakmile nás bude 10, tak hrajeme všichni spolu proti těm stínům, jdeme jim říkat zombie. Jak nás bude 10 těch legend, tak hrajeme proti těm zombím a musíme se odsaď dostat prostě. Tady to týpka trošku poseru. Tyba, už jsem si myslel, že mě smahne. Já vám říkám, já teď nemám aim pořádně. Jako jinak je to moje první hra po delší době, jo, tak když tak se nedivte tomu. No tak to je zasrán, ty vole. Jako co si budem, to byl ten týpek, kterýho jsem smahnul a chtěl se pomstit. Táhni do prdele, týpku. Já odsaď letím do hajzlu, lidi. Už mám trošku strachy, hele. Jinak my jsme měli, já jsem měl takových videí nahraných z Apexu a nevydal jsem to, protože prostě, jak jsem se vždycky nedostal k tomu editu, ty vole. Tak jsem to nevydával, takže teď, když už to budu hrát, tak hlavně mi pomáhá Tomáš s tím střihem na herní, což je super. Automat is needed. Zas tak dobrý aim nemám, abych to sypal s tím. S Peacekeeperem. Ne, to je revolver. S Wingmanem, nebo s Peacemakerem. I když to moje nejoblíbenější zbraně dvě ze začátku, když se to hrálo. Peacemaker a Wingman, ty vole. Kamo, kde je? Já slyším. Oni jsou rychlejší a můžou vylíst všude, jako to.
74 to dává, ty vole, na ty jednotlivky do držky, to je úplně boží. Já potřebuji k nějakým hráčům se dostat, já se tu bojím docela sám. Ty vole, byl bych rád, kdybych vyhrál hned na první. Jinak musím říct, že ten Apex jsem měl rád hlavně, protože se hraje smooth, ty vole. Fakt teď, jak je tam ta nová mapa, hele, mně se líbí. Líbí se mi, že tam je ten vlak, to jsem vždycky chtěl v nějakým Battle Royale nebo nějaký onlineovce, aby tam jezdil vlak. Ty, co sledovali GTAčko naše ještě, když jsme hráli, tak moc dobře víte, jak jsme byli uchylní, že jsme furt skákali na ty vlaky. A fakt to byla věc, kterou jsem si přál, že by někdy jezdil vlak. Je to docela, je to dobrá věc, takový oživení, že tam něco je prostě. Nebylo to jako nic extra, ale... Je to tam. A ta nová mapa mi přijde, že je to hrozně otevřená. No, tohle dává 30, oni mají 25 HP vlastně každý. Přijde mi, že je hrozně otevřená ta mapa. I když jsou tam jakoby větší města a takhle, tak jsou tam strašně holý spoty. A nevím, jestli to je dobře vyloženě, jo. V určitých věcech je na tom tahle mapa líp. A tady je vidět, že ty lidi na to serou, když cípnu, je tady jen 9 stínů, no, prostě to lívujou, že jo. Takže jako ten vin asi není zas tak těžký tady. Ty vole, tam jich je hodně, ale do... Který tu bude za vteřinu. A myslím, že máme minutu na to, aby jsme odlítli jako. Takže já jsem trošku nešťastný, hele. Jo, já jsem dovnitř, že? Tak vole, jste borci dovnitř, hele. Cože, on si sem nalez? Tak to jsem nečekal. My jsme to dali, ty vole. I actually survived, super. Super, super, super. Sweet chiller. Má stejný skin týpek. Dobrý, dali jsme to, jsem spoko. Ještě zkusíme jednu, ne? A to je docela hezký skin toto. Jsem si koupil ten Battle Pass prostě. Dej mi to tam, vypadá pěkně tahle. Jinak ten, jinak tam dali docela dobrý ty, jinak tam dali docela dobrý attachmenty na nějaký zbraně, které předtím byly nepoužitelný. Takže třeba Mozambika, ta P2020 se teď dá hrát. Ta P20 má třeba teď attachment, který dá větší damage, když nemáte shieldy. Prostě do těla na hel přímo dává nějakých 37 damage, což je úplně halus, to je jako dobrá sekundárka, když někoho nasypete, dáte mu pryč shieldy a pak ho nasypete tou pistolí, tak je to lepší, jak mít Wingmana třeba. Protože víte co, Wingman dá kolik? 40... 45 snad do těla a má rate of fire tak třikrát pomalejší jak tohle. Jo, oni tady vlastně jsou ty draci. Co jsem tam moje? To spadlo rychle, ty vole. To nebylo špatný, díky. Tak jsem se posral teď málem. To jsem nečekal, že tam bude, ty vole. Chrápat týpek. To se mi vůbec nelíbí, táhni do hajzlu. Že jsem nepotkal hráče, ty vole, jenom tyhle hajzlu. Ah! Tak seš kretén, já se vždycky leknu jak dement. Oh! Já vím, že to je event jenom for fun, ale mělo by to ty hráče by to mělo to něčím postihovat, když to lídnou.
ztrácí to pak ten zážitek herní, když je tam 10 monster na konci, co vás hančej. Tady je 9 hráčů proti 10 monstrům, víte co jako. Za 46 vteřin tady jelo. Já byl docela rád, kdybychom se tam dostali oba. No, ještě musíme přespit. 22 vteřin se objeví, ty vole. To bude jako... To je dost na hovno, kámo. Díky, bro. Osmnáct vteřin! A je pryč, to si děláš... Kámo, my to nestihnem. Tak to bolelo, ty vole. Já jsem si měl vzít robota, ty vole. Zaprý jsem nevyužíval ty ability, ty vole. Měl jsem si píchat tu injekci. No mé, bych to stínul, kdybych běžel správně. Nic si tam hodil, ty vole, týpek. Týpek to udělal tak dobře, jak si tam hodil ten. Tu trampolínu a skočil akorát. Kill 50 shadows. Tady jsou i shadows, ty, hele. Challenge. Wind Shadow Fall a dostanu tady ten Devotion, jo, tak to je jako docela hustý, ale. OK lidi, zkusím poslední hru. Jinak teď jsem si četl komenty pod PUBG Lite videem. A mám tu jeden krásný od paní. Vaše vyjadřovací schopnosti jsou otřesné. Jako to má pravdu, já tam mluvím jak hrozný debil. Doplněné krkáním a vulgaritou. No hrůza. Hrůza, ty sprostý slova, vidíte paní. To jsou dneska lidi sprostáci. Jako to je taky pravda. Radši se běžte učit. Takový smart ass smajlík. O, milá paní, běžte se učit sama, jestli chcete, já mám na to z vysoka seru. Já se učit nechtěl nikdy. Dobrý, díky bohu, že jsem narazil na debila. Trick or treat. Mě by zajímalo, jestli to je učit nějaký mamky kluka, co na nás koukal, na to zjistila a zrozila se, což jako chápu plně. No jinak paní, abych vám to vysvětlil, tohle je kanál pro speciální diváky, kteří rozumí tomuto sofistikovanému humoru, protože na tenhle humor je potřeba minimálně 150 IQ. A nebojte se, já vám doporučím něco, co určitě budete chápat a co vás určitě pobaví. Takže prvně bych doporučil kanál Fizzy Style, to se určitě pobavíte. Dál bych doporučil kanál Ondřeje Vlčka, to jestli se díváte s dítětem, tak to budete milovat oba. No a potom třeba nějaký reakční video od Asimistra. To vám určitě bude vyhovovat, takže pěkný den. A to už se nikdy na nic nepodívá tady. Jsem zapomněl, že jsem si dneska nekrk. Wow, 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 my man! Ne, dobře jste mě dali, borci! Dobře jsem dostal, to jsem podělal. No nic, tak zkusíme ještě za Shadow. Jako nevidím nikde, to je nejhorší. Oni jsou docela rychlí, on se to nezdá, ale jak vám skočí na blízko hodně, tak jste v hajzlu, ty vole. Nemusí jít ani tak blízko, jako no, týpek. Nikoho nevidím. Především, že bych se pokusil být teď slušnej na video, ale to bych asi musel celou dobu držet hubu. počkej, tamhle je něco červeného. Týpek asi myslí, že není vidět, ne? No tak ten si myslí, že není vidět. Predátoři triček, kamaráde! Já nemůžu otvírat dveře, ježišmarja, no. Já zkusím se zadních rátek vzít. Ten let by mohl být trošku rychlejší. Já vždycky všechno jakoby kritizuju, sorry, jako je to prdel toto. Ale tu pár věcí, které strašně zvýhodňují ty hráče, když mají aim, ne, když to hrajou jak jo. To je debilní jak svině toto. Chtěl přesně takhle spadnout, jak ten debil.
ani dobrý, tady jich je nejvíc, ty vole, odsaď tě nesmíme pustit. Takže teď je problém, jestli náhodou už někdy není tamhle. Mají 50 vteřin, já ty vole bych si měl kouknout tam asi, ale zkusím pomoct tady klukům s těmihle kruplama. Ne, prosím, aspoň rádičku. Tady jsou 4 snad, ty vole. On tady budou mít hrozný open, to je debilní jak svině, ale. Počkej, tamhle to týpek už sype. Ty vole, no, tak jestli nám utečí jeden, tak jsme stejně prohráli, že? Jo, jo, kluci, super, hej! Posledních 5 týpků a ty se sem blížej ze zhora, ne? Yes, máme ho! Nesmí projít zbytek, borci. Pojďte do něj, jo! Běžte do ní, pojďte do ní, nebo no! Počkej, dvě legendy ještě někde. Yes! My jsme to dali za ty zrůdy, tak to jsem nadšenej. Tyve, zahrál bych si na AVP 2, když tohle vidím. Jsme totiž vždycky hráli, třeba že hráli mariňáci proti jednou. Ten celý tým tady, to je vtipný. Jsme hráli třeba, že mariňáci byli 3 proti 1 predátorovi. On to nebylo lehký za toho predátora tolik, ale byla to sranda, ty vole. A počítáš se to jako win, takže bych mohl dostat ten skin, ne? Yes! Dobrý, já jsem spoko. Doufám, že jste se bavili. Pokud byste chtěli další videa z Apexu, tak napište dolů do komentu. A pokud se vám naše herní videa líbí, tak samozřejmě zazdílejte, dejte like nebo napište koment, protože to se má dělat. Mějte se krásně a u dalšího videa. Čau!